potom to udělej zpomaleně, prosím. Jo. Točíš? Jo, točím. To je to tady sejmulo. Miluji tohle dušky, ale tohle už budu používat. Přečítají se mi tady levely. Nevím. Hajzl. Ne. Jo, mám tyhle skin. Nějak vedle, ne? Bohužel. Nenavidím. Kámo, hodinky mě zase tady prudí, je čas vstát a já jsem celou dobu stával prostě ve škole, ty vole, to stačí. To je dobrý. Hej? Ty máš ty hajzle. No takhle. Vedle. Já musím nějak trefit, no. Bra. Karma. Dala Michael líta. Já se těším, až bude prostě tam mluvit a úplně zpomaleně, úplně. Ty hajzl. Jo. Au. Ty máš ty hajzle. Jo. Ne. Já si vezmu tu korunku zpátky. Nevezmeš, já to chci. Ne, žádný takový. To je úplně žádný takový, já sejmu tě. Bra. Já miluji tuhle mapu, kámo. Já ne. Miluji. Bra. Jak spas? Jak jsi nahoru? Pomoc. Ty nezdrneš. Jo, počkej, vlastně nemůžu domů. To je blbý. No nemůžeš, bohužel. U mě kepit nebudeš. Jopí. Komu ty A do druhé jsi? strany. Já si prdel. Já si říkala, kde to. Že takový jde. Jo, škoda, jako Honza, vole. Bra. To nevím, jak jsem tě trefila. Já taky ne. Ty jsi jdeš kempit u mě k bejsce, jo. Bra. Já vidím, jak půjdeš normálně blíž. Jako ty vole. Jdi do pí. Bra. Tam si nože. Tam nože se hází někam do prdele. Ty vole, já se jdu na první osobu. Pomoc. Jdi sejmu, vole. Korunka bude moje. Dík za korunku. Hajzle. Teď si užiješ umírání. Jo. Ale jsem vstal. Dal jsem jí nás koukat. Bra.
No ty to hraješ na Xboxu, nebo co? Ne, na mobilu, kámo. Tak jako co to je? Já nevím, aby ti to klidně i natočím, že hraju na mobilu. Chceš to natočit? Ne. Jo. Bra. No, hajzle. Skurvený. Vyjebaný. To by si mi jinak nemohla udělat první server. Nechceš to už stopnout? To video nebo ještě? Už to stop.